Je to můj závod. Je to Deleon. Já ho stvořím. Je pro vyvolený kusy, je krásný. Já rozhodnu, kdo pojede a kdo nepojede tenhle závod. Životní sen. Když o tobě Monark mluvil, měl jsem vizi. Vyhraješ Deleon. Jdem do toho. Ale také životní příležitost a nejvyšší riziko. Vysledajte věci, se mi rozbušila pumpička. Musím si vzít prášek. Starý nepřítel. Myslíš, že řídíš líp než já? A nová šance. Need for Speed. V sobotu večer na Nově.